Rally Šumava jako každoročně byla moc hezká, co se týče organizace, tak neschledal jsem jediný problém. Jediný, co bylo trošku ne divoký, ani ne nějak výrazně horší než třeba na jiných závodech, bylo to, že jsme startovali ty poslední rychlostní zkoušky hodně pozdě a dostali jsme se do postele potom hodně pozdě. Ty jezdci, kteří jeli za náma hodinu nebo hodinu a půl, tak přijeli ještě o tu hodinu a půl později, což si myslím, že bylo hodně náročné. Na druhou stranu dřív se takhle normálně závodilo, takže o to bylo náročnější. Takže vlastně nevím, jestli to je negativní nebo pozitivní, ale je to jiný než standardně. A celkově nebejt těch technických problémů, tak my jsme si závod maximálně užili. RZT byly krásný, já jsem ze soutěží jako takovou moc spokojený. Tak Mogulka přišla o svíčku, upadlo vlastně ten plíšek, co je na konci svíčky. Auto začalo jít na tři válce, nebo auto Mogulka začalo jít na tři válce, což chápu, když prostě nemá jiskru, tak to na čtyři nejde. Svíčku jsme vyměnili a Mogulka už pelášila směr dál. Na Rally Šumava jsem se připravoval jako na každou jinou rally, a to tak, že jsem podle onboardů a podle loňských a předloňských rozpisů připravil rozpis, což je v dnešní době hrozně důležitý. A pak jsme měli naplánovaný 2 dny testů, což bylo hrozný přínos pro mě, takže jsme natestovali něco okolo 100 km. Vyzkoušeli jsme si spoustu pneumatik, spoustu podmínek, jak mokrých, tak suchých. Pak už byl samotný závod. Při tom samotném závodě už člověk nemá moc jak se připravovat, musí to být všechno z domova. Pak už to odsejpá rychle za sebou. 2 dny seznamovací jízdy, checkdown a hurá do závodu. Tak byly 3 týdny sucho, tak proč by nezapršilo zrovna den závodu? To je jasný, ne? To je tak vždycky. Ano, čekali jsme to, předpověď jsme se dívali v podstatě týden dopředu, hlásili, že bude déšť. Jenom jsme nevěděli kdy, což je takový standardní, když se jedou závody. Když má člověk dobrý obutí, dobrý pneumatiky, tak se na vodě jede moc hezky, mě to baví. Samozřejmě ty alpské kombinace, které tam byly, že v podstatě na každém kole člověk měl jinou pneumatiku, nebyly standardní a nebyly jako úplně nevždy, že by člověk z toho měl takovou radost, ale člověk musí vrlí umět se přizpůsobit podmínkám, ne vždycky má všechno 100% a myslím, že se nám to celkem dařilo, takže myslím, že jsme to zvládli celkem obstojně a bavilo nás to. RZ Koráb každoročně patří k mým oblíbeným rychlostním zkouškám Rally Šumava. Patří to k jedné nejdelší rychlostní zkoušce právě při tomhle závodu. Střídá se tam hodně rytmus, je tam hodně povrchu, trošku takový horší cesty. Jsou tam panely, jsou tam klouzavý asfalty s dobrým gripem, takže je tam všechno. A hlavně i se to jde po tmě, bývá tam většinou déšť a mlha, takže je to hodně náročný. Tam se ukazují velký rozdíly většinou mezi jezdci a takové rychlostní zkoušky mám rád, protože to jsou ty pravý závody. Si to píše někdo, kdo s tím má nějakou zkušenost, protože těch bílých už se pár za ty sezóny nebo za tu spolupráci postrácelo. Samozřejmě není to úplně komfortní nosit brýle při závodech, člověk si je třeba položí na střechu, pak se rozjedem a brýle nejsou, takže to se párkrát stalo, ale Šumava se bez toho obešla, takže jenom jedna. Tak nevím, jestli to docela řeže úplně správný název, protože když se podíváme na Rally Šumava, kde dnes jsme měli technické problémy, tak nebylo moc RZ, kde nám Filip dal. Ale samozřejmě Filip jede moc pěkně, na to, že nemá tolik odjeto s tím vozem, tak jede hezky. Ale já věřím tomu, že když bude bezproblémový závod, že ukážeme naše místo. Děkuji za pochvalu. V podstatě od začátku sezóny nebo od začátku spolupráce se značkou Mogul používám Mogul Extreme Sport označení 5W50. V podstatě jeli jsme to až v SZ 1000, v R5, dokonce i v tréninkových i doprovodných vozech. Takže celou dobu jedeme jeden olej a jsem s tím maximálně spokojený. To je jednoduchá odpověď, je to škoda, to auto se mi daleko líp řídí, dokonce se mi víc líbí, takže já mám celé jasno.
Tak jelikož jsem nikdy tovární vůz bohužel neřídil, tak ten rozdíl neznám nebo nevím ho. Samozřejmě nějaký detail v tom autě určitě lepší bude, než máme třeba my. Na druhou stranu si myslím, že je to daleko víc o tom, kolik člověk stráví času v tom autě, což konkrétně Honza Kopecký má obrovskou výhodu. Nemyslím si, že je to ten jeho rozdíl tak dominantní v té technice, ale hlavně v tom, jak je vyjetej, jak je zkušený a jak je dobrý. Talisman žádnej nevozím, věřím sám sebe, věřím v nás jako posádku, nejsem úplně pověrčivej, ale chápu lidi, proč to mají a je hezký něco takového mít. Na druhou stranu pak to zapomenete doma a máte problém. Na Krumlov se jako každoročně moc těším. Jestli Šumava byla těžká na volbu pneumatik, tak Krumlov bude určitě o to těžší, protože tam z čista jasna přijde mrák a začne z něj pršet tak, že je spíš potřeba kajak než auto. Takže to myslím, že nás čeká. Ale rychlostní zkoušky jsou tam nádherný, jsou hodně těžký, jsou trošku jiný než na zbylých českých závodech. Je tam hodně horizontů, skákací horizontů, je to úzký po lese, takže nemůžu se dočkat na další kilometry s Mogulkou a věřím tomu, že konečně odjedeme bezproblémový závod, že se trefíme do pneumatik, že nebudou technické problémy a že si přivezeme nějaký pěkný umístění.